Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Zapojme všechny. Dnes vás od mikrofonu zdraví Rumjana Gjurgijeva. Nejprve bych se ráda představila. Pracuji jako metodička v projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi Národního pedagogického institutu a zaměřuji se na téma podpory žáků s odlišným mateřským jazykem. Dnes tu vítám milého hosta Kristýnu Titěrovou, programovou ředitelku obecně prospěšné společnosti META, která už od roku 2004 podporuje děti a žáky s odlišným mateřským jazykem a jejich učitele, a to v celé České republice. Kristýna má v METě na starosti vedení pedagogické sekce a advokační aktivity. Stará se také o to, aby realizované programy odpovídaly potřebám nejen učitelů, ale i žáků a rodičů s odlišným mateřským jazykem. Kristýno, jak jste se dostala k problematice dětí a žáků s odlišným mateřským jazykem? Dobrý den, tak já jsem se k tomu tématu dostala vlastně postupně. Nejdřív jsem učila na základní škole, kde právě jsme přijali žáka z Mongolska a všichni učitelé jsme hledali možnosti, jak ho podpořit a moc jich tenkrát nebylo, protože už je to hodně, hodně dávno. A vlastně to mě inspirovalo k tomu hledat si možnosti, ale zároveň už mě to i ve škole přestávalo bavit, tak jsem změnila profesi a šla jsem do METy hledat právě ty možnosti, jak tyto žáky podpořit a jak přitom podpořit učitele. Takže vlastně mou potom dlouholetou profesí se stala podpora pedagogů právě při vzdělávání dětí a žáků s odlišným mateřským jazykem, ale postupně jsem vlastně přecházela do vedoucích pozic a teď už se tomu věnuju spíš právě jenom globálně v rámci METy, ale zároveň pořád ještě vedu semináře pro pedagogy velmi konkrétní, takže s tou praxí jsem pořád v kontaktu celkem úzkém. Dnes si budeme povídat o aktivitách obecně prospěšné společnosti META a také o adaptaci a jazykové přípravě žáků s odlišným mateřským jazykem. Poprosím vás o stručné představení organizace META. Jaké služby nabízí a pro koho? Tak META nabízí vlastně už od roku 2006 služby pro rodiny s migrační zkušeností. Můžou se na nás obracet vlastně rodiny a i dospělí občané cizích nebo dospělí cizinci, migranti v rámci Prahy na sociální poradenství poskytujeme. To znamená, ve chvíli, kdy někdo chce například přihlásit svoje dítě do školy nebo poradit a zorientovat v českém vzdělávacím systému nebo řeší už dlouhodobě třeba to, že dítě ve škole nějakým způsobem strádá, není tam podporováno, tak vlastně tohle všechno jsou možnosti nebo příležitosti pro kontaktování nás. Zároveň s tím ale na to máme navázané další služby, jako je podpora dobrovolníka, to znamená doučování, kurzy češtiny pro děti. A vlastně podporujeme děti od mateřských až v podstatě po mladé dospělé vysokoškoláky. Těm většinou pomáháme hlavně s nostrifikací jejich diplomů třeba nebo vůbec s přihlašováním na vysoké školy a podobně. A kromě této podpory děláme právě i kurzy češtiny pro malé děti, předškolní, třeba letní intenzivní kurzy pro přípravu na vstup jak do školky, tak do školy. Máme ale třeba i češtinu po škole, což je běžný vlastně takový jako kurz odpolední pro děti základních škol, ale máme takový unikátní kurz v zásadě, který v České republice bohužel stále chybí, a to je kurz pro vlastně mladé lidi, kteří ukončili základní vzdělání v zemi původu a přichází sem do České republiky a chtějí tady studovat střední školu, ovšem nemají vůbec žádnou znalost češtiny a nemají šanci se dostat na střední školu, anebo když už se na ní mohou dostat, například protože není přijímací řízení a škola je vezme, tak ale v té škole vlastně nejsou pak na střední škole podporováni jazykově.
a před střední školou žádná jazyková příprava není, tak my máme takovýhle roční kurz pro jazykovou přípravu, což je vlastně velmi intenzivní každodenní učení se češtině, ale i zároveň vlastně sociokulturním kompetencím a vlastně i tomu učivu základních škol. A tenhle ten kurz už máme šestý ročník, takže je to díky dánské nadaci Velux, protože samozřejmě v Čechách to zatím podporováno není. Takže to je třeba něco, z čeho my máme velkou radost, že to můžeme poskytnout 24 studentům ročně, ale zároveň my z toho čerpáme i hodně metodicky, protože tam vidíme, jak to funguje. A pro vlastně středoškoláky máme zdokonalovací kurzy češtiny, protože tam ta podpora taky dlouhodobě chybí a příprava na maturitu je oříšek pro všechny, jak pro učitele, tak samozřejmě pro ty samotné žáky. No a služby pro cizince jsme od roku 2009 doplnili službami pro pedagogy, protože si uvědomujeme, že vlastně nestačí jenom přivést dítě do školy a podpořit ho doučováním, ale základní podporu potřebuje přímo ve škole, kde tráví 5 až 7 hodin, nebo někdy i více. Takže jsme začali podporovat učitele mateřských, základních a středních škol postupně. Nejdřív jsme se samozřejmě zabývali hlavně podporou základních škol. Podporujeme ale i učitele češtiny jako druhého jazyka v rámci adaptačních aktivit a workshopů. Takže to je něco, co děláme už dlouhodobě. Nabízíme semináře, poradenství, máme portál Inkluzivní školu a tyto služby, které jsou přímo pro klienty, to znamená klienty z řad migrantů, ale i z řad učitelů, doplňujeme takzvanou advokační činností, která je vlastně takovou zastřešující činností, protože jak učitelé, tak ty děti naráží ve školách na to, že ten systém na ně není moc připravený a ani učitelé nejsou příliš připravováni v rámci studia na vysoké škole nebo i prostě obecně na to, že budou mít ve třídě někoho, kdo se teprve učí vyučovací jazyk. A ten systém na to stále neodpovídá. Jak jsem zmiňovala, není třeba jazyková příprava vůbec na střední škole. Na základní škole se teprve teďko nastavuje pořádně. Takže advokační činnost spočívá v tom, že my tyhle postřehy z terénu sbíráme a vlastně komunikujeme s klíčovými aktéry, což je v tomto případě Ministerstvo školství, krajské úřady, právě i Národní pedagogický institut. A vlastně naší snahou je ten systém zlepšit. Chtěla jsem se ještě zeptat, jaká je dostupnost vašich služeb i v ostatních částech České republiky? Na koho se můžou obracet? Rodiče a školy mimo Prahu? A jestli máte nějaké pobočky? Mhm. Pobočky přímo nemáme, fungujeme přímo, my jsme vlastně pražská organizace a služby pro cizince poskytujeme opravdu výlučně pro Pražáky, ale máme služby pro pedagogy, jsou v zásadě přístupné všem, děláme semináře pravidelně i mimo Prahu, na objednávku nebo i třeba ve městech, se kterými spolupracujeme, jako je třeba Brno nebo Ostrava. Nebo třeba i v Plzni, kdekoliv, kde se na nás obrací. Ale máme takzvané regionálky, regionální spolupracovnice, které vlastně nám pomáhají v určitých regionech, jako je Středočeský kraj, Pardubicko, Jihomoravský kraj nebo Moravskoslezský kraj a nově i Písecko, tak kolegyně v těchto regionech, které jsou buď navázány na integrační centra nebo na neziskové organizace působící třeba Most pro v Pardubicích nebo Jihomoravské centrum pro cizince, které je navázáno na kraj, tak s těmi spolupracujeme vlastně intenzivně v tom síťování v tom regionu a zároveň metodické podpoře. Takže máme i takovéhle v úvozovkách pobočky, pobočnice. A kdo se na vás víc obrací? Rodiče nebo školy? Je to asi 50 na 50. Já jsem to počítala z výročky loňské a třeba v rámci poradenství právě cizincům se na nás obrátilo 583 osob a třeba v poradenství pedagogům 310, ale seminářů pro pedagogy se zúčastnilo 532 pedagogů a kurzů češtiny pro děti a dospělé 186. Jo, takže vlastně je to takové půl na půl. Skutečně nedá se říct,
že by je jedna služba převažovala. Ale co rozhodně převažuje, co se týče dopadu, je, jak se už zmiňovaný portál Inkluzivní škola, který měl třeba v loni 197 tisíc návštěvníků, takže tam asi nemá konkurenci v žádné jiné naší další službě. Ještě jsem se chtěla zeptat, s jakými konkrétními dotazy se pedagogové nejvíce na vás obrácejí při nástupu žáků s odlišným mateřským jazykem do školy? Chodí nejvíce dotazů z mateřské školy nebo ze základní školy anebo ze střední školy případně? A další dotaz, který souvisí s tím, s touto problematikou je, co může škola udělat, aby se dítě nebo žák s odlišným mateřským jazykem mohlo bezbolestivě adaptovat a jakým problémům čelí školy při nástupu nového žáka s odlišným mateřským jazykem? Tak nejvíce na nás obrací určitě učitelé základních škol. Tam to prostě je povinné, tam ty děti musí a pak to školy řeší. Takže to je největší míra našeho poradenství, ale samozřejmě i učitelé mateřských a středních škol nás kontaktují anebo chodí na naše semináře. No a ty otázky jsou nejčastěji takové ty klasické. Ono totiž záleží, jestli je to škola, která se s dítětem s odlišným mateřským jazykem setkává poprvé, tak ten dotaz je většinou, co máme dělat, jaký můžeme využít, jakou podporu můžeme nabídnout, co můžeme používat za výukové materiály, prostě takový ten pomoc, volání o pomoc a potřeba orientace, zorientace vůbec v tom tématu. No ale pak jsou samozřejmě školy, které jsou hodně zkušené už v tom tématu a pak to už jsou takové delikátní otázky, které řeší konkrétní případy, kde třeba nefunguje dobře nastavení a klima ve třídě, nebo chtějí vědět třeba vyloženě, jaké aktivity fungují pro výuku češtiny, nebo nás kontaktují kvůli tomu, že třeba nefunguje vůbec spolupráce s poradnou a co mají dělat. Takže těch dotazů je spousta typů. A k tomu, co můžou školy vlastně nabídnout těmto žákům, nebo dětem a žákům, aby ta adaptace a vůbec to začlenění fungovalo, tak toho je celá řada. Primárně bych asi zmínila to, že od roku 2016 vlastně změnou novely vyhlášky 27, to znamená změnou inkluze, můžou tyhle děti, pokud mají neznalost jazyka nebo nedostatečnou znalost jazyka, čerpat podpůrná opatření na doporučení poradny. To znamená, můžou mít 3 hodiny češtiny na základní a střední škole doporučený, v mateřské škole můžou mít doporučenou 1 hodinu týdně, můžou mít doporučeno, pokud jsou ve 3. stupni, to znamená, nerozumí vůbec vyučovacímu jazyku, tak můžou mít asistenta pedagoga. Samozřejmě, jak ve 3., tak v 2. stupni můžou mít doporučené upravené metody a vlastně i hodnocení a další věci, které vlastně vyplývají z inkluze. Ale kromě toho ještě na základních školách a v posledním ročníku na mateřské škole v rámci povinného vzdělávání mají děti s cizí státní příslušností nárok na jazykovou přípravu z paragrafu 20. To znamená, která se vlastně od letošního roku mění, nastavuje se nově. A tam vlastně ty žáci nebo děti v posledním ročníku mateřské školy mají nárok na vlastně vyloženě kurz češtiny, ale ten systém vlastně se teprve rodí tak trochu za pochodu. A jsou tam samozřejmě hodně velké problémy s tou organizací. Takže těm problémům, kterým ty školy čelí při nástupu žáka, těch je celá řada, tak největší problém je samozřejmě to, že ve školách chybí odborníci třeba na výuku češtiny jako druhého jazyka, což je ten klíč k té podpoře. Je to personální nastavení toho učitele, jsou to finance na něj, které samozřejmě nejsou automaticky pro školu, když jim přijde nově příchozí žák, který nerozumí česky, ale buď musí právě vlastně zapojit to dítě do toho nového systému, což se liší v tom, jestli to je určená škola. Určených škol na kraji je celá řada, ale ne všechny jsou dostupné pro všechny děti. Takže tam potom záleží, pokud je to škola, která není určená, tak jestli ty děti budou na tu jazykovou přípravu dojíždět, nebo jestli budou distančně připojené.
Takže tohle to jsou vlastně problémy, kterým čelí ty školy obecně při tom zajišťování toho, co je vlastně nejdůležitější té výuky češtiny jako druhého jazyka. Takže často se stává a stávalo se to dlouhodobě, že ty děti vlastně tu češtinu vůbec nedostaly, ačkoliv jako bez ní je to pro ně hodně, hodně složité. No a čemu ještě, jakému problému školy čelí při nástupu je právě často i spolupráce s poradnami. Protože, jak jsem říkala, děti mají možnost čerpat podpůrná opatření, ale potřebují na ně právě doporučení poradny. A často se děje to, a stěžují si na to školy ze všech regionů České republiky, včetně Prahy, že poradny jim prostě odmítají ty děti vyšetřit, anebo je odmítají jim něco doporučit. Takže v zásadě porušují tím samozřejmě vlastně nárok dětí na, už na samotné vyšetření v poradně, ale zároveň jim upírají i tu možnost podpory ve škole a pak ta škola samozřejmě se musí poradit bez toho a to není moc, to není příliš snadné. Zajistit výuku češtiny jako druhého jazyka, na to prostě automaticky finance nejsou. V tom případě já jsem si chtěla zeptat, co může udělat škola pro to, aby pomohla tomu dítěti, kterému je odmítnuto vyšetření, a nebo případně, co může ta škola udělat v rámci prvního stupně podpůrného opatření? Mm-hmm. Tak první určitě je, co doporučujeme školám, se nevzdat při komunikaci s poradnou. My máme dokonce i stanoviska jak ministerstva školství, tak České školní inspekce k tomu, že ty děti na to vyšetření zkrátka mají nárok a že ho poradny poskytnout musí. Takže nevzdávat to, protože to je prostě cesta do pekla, když ta poradna řekne nevyšetříme a škola nic dalšího nepodnikne. Ale samozřejmě chápeme, že někdy to je hodně o lidech a většinou je to o lidech, takže pak školy sahají k tomu, že hledají jiné poradny a doporučují rodičům třeba soukromé poradny, což samozřejmě je taková trošku úhybný manévr, ale vlastně spěje to k tomu, že ty děti jsou podpořené. Vlastně poradny podporujeme taky. Děláme i pravidelné setkání pro poradny online, kde si bavíme o těchto možnostech, jak můžou, co můžou dělat. Zároveň jsme teď i vymohli na ministerstvu školství a NPI to právě připravilo, je metodika pro poradny, jak mají postupovat. Oni často si nejsou jisté, takže zase tady bych doporučila tu metodiku, jo? Že odkázat se na něco, co už tady existuje, tam jsou přesně stanovené postupy, co může poradna udělat, jaká je vlastně možnost školy. Co doporučujeme školám často je to, aby sami udělali jazykovou diagnostiku toho dítěte, zjistili, co vlastně potřebuje a co potřebují oni a ušli za poradnou v podstatě s tím prosíkem. Udělali jsme diagnostiku, dítě prostě má nulovou znalost, patří v zásadě do třetího stupně podpůrných opatření. Můžete nám doporučit 3 hodiny češtiny, už máme na to zajištěného učitele. To znamená být v tom vlastně jako hodně progresivní a nevzdat to. To si myslím, že se hodně vyplácí. No a jinak v tom prvním stupni podpůrných opatření, tam samozřejmě může být nastaven pro dítě plán jazykové podpory v rámci plánu PLPP. Můžou mít děti intervenci, kterou platí samozřejmě škola ze svých prostředků a můžou i dneska z národního plánu doučování vlastně třeba hradit někoho, kdo to dítě bude učit česky. Prostě těch možností vlastně je docela dost. Není to už tak, jak to bylo třeba před 5-10 lety, to byla situace mnohem horší. Ale je to samozřejmě o tom, že se musí porozhlédnout o dalších možnostech. Určitě ale doporučuji kontaktovat krajský úřad kvůli té jazykové přípravě. Ta je vlastně nároková pro všechny děti s cizí státní příslušností a můžou být do ní, pokud je volná kapacita, doplněny i děti s odlišným mateřským jazykem. Pokud škola má velké procento žáků, tak by mohla být určenou školou. Takže určitě jsou vlastně dneska 2 možnosti, jak ty děti podpořit. Jak z paragrafu 16, to znamená přes poradny, to je dlouhodobá podpora, a pak první rok po nástupu dítěte v rámci té jazykové přípravy buď být určenou školou, anebo kontaktovat tu určenou školu a zajistit tu výuku češtiny tam, nebo distančně.
Postupně se blížíme ke klimatu školy, protože to je další faktor, který se hrává důležitou roli při nástupu dítěte. Takže chtěla jsem se zeptat podle vás, jakou roli v tom procesu hraje právě klima školy a jestli na místě nějakým způsobem pomáháte školám a zasahujete do tohoto procesu. Určitě klima školy je zásadní vůbec nastavení nějakého bezpečného prostředí pro ty děti a vítaného, aby se cítili ve škole přijaté, tak to je vlastně základní stavební kámen vůbec té podpory. Bez toho vlastně nikdo z nás, když se necítí dobře kdekoliv, tak nemůže podávat žádný výkon. Prostě to je už vlastně dávno, dávno víme a o well-beingu se toho dneska říká velmi mnoho, tak myslím, že do těch vod nemusím úplně zabrušovat, ale žáků, kteří přichází bez znalosti jazyka, jsou třeba z kulturně velmi odlišné země a vlastně čelí takzvanému fenoménu vykořenění, to znamená byli vytržený ze svých kořenů, často jsou to děti, který třeba vychovávali prarodiče v zemi původu a rodiče pracovali v České republice a teď se slučují rodiny a ty děti se zžívají se svými rodiči, vlastně přišli o babičku, kterou vlastně v podstatě, která je vychovala, přišli o spolužáky, jo, že se vlastně opravdu vytrženy byly nedobrovolně, oni sem často nechtějí ty děti. Tak vlastně to, aby se ty děti mohly vzdělávat, tak proto potřebují mít ve třídě opravdu bezpečný prostředí a podporu. Jak třídního učitele, tak všech učitelů, nejlépe i školního psychologa. Zkrátka vlastně ta intervence pro tu psychickou pohodu je hodně důležitá pro tyhle děti. No a s klimatem to souvisí velmi, protože samozřejmě žijeme... nebo školy tak nějak reflektují i náladu ve společnosti vždycky, protože rodiče samozřejmě jsou různí a ne všichni rodiče a ani bohužel ne všichni učitelé jsou nakloněni tomu, že jim ve škole prostě sedí dítě s cizí státní příslušností odinut. Takže tohle je něco, co je potřeba pořád vlastně ladit, pořád se snažit to řešit. Jsou různé protipředsudkové programy, třeba na stránkách Variant je spousta doporučených postupů, jak pracovat třeba s předsudky, protože s tímhle tématem hodně pojí. My třeba děláme workshopy ve školách, které jsou jednak o tom, co to znamená být někde cizincem, ale zároveň, co potřebuju já, když se někde učím v cizí zemi ve škole, tak jaký mám vlastně potřeby. A je to o té empatii těch dětí, aby si zažili ten zážitek, jaký to je, když nerozumím výuce a musím vlastně v ní být, tak co vlastně potřebuju, jak potřebuju podpořit. A na základě toho vlastně ty děti pak už se dokáží mnohem lépe vžít do těch jejich spolužáků a mnohem lépe funguje pak ta podpora v té třídě. Takže to určitě doporučujeme, buď si to zprostředkovat, ozvat se nám, my takové workshopy nabízíme teďko zdarma z projektu, anebo si vlastně něco takového udělat třeba ve spolupráci s jazykáři nebo s rodičem, který udělá lekci, nevím, třeba přírodopisu nebo zeměpisu v mateřštině toho rodiče a děti jsou hozeni do vody a pak se z toho vlastně reflektuje, vyvodí, co to, jaké to je a co máme dělat. Děláte to přímo ve škole? Tohle děláme právě přímo ve třídách, tyhle workshopy. A pak ještě vlastně pilotujeme teďko druhým rokem, v podstatě spíše prvním rokem, protože kvůli pandemii jsme na to neměli příliš prostoru loni, ale stihli jsme něco odpilotovat, tak pilotujeme takzvané adaptační aktivity pro první třídy, kde se zžívá celý ten kolektiv a pamatuje se i na to, že tam je dítě, které třeba ještě nerozumí česky. Máme třídnické hodiny, které právě pracují s klimatem tříd pro první stupeň a pro druhý stupeň, takové cykly. To jsme vytvořili teď v rámci jednoho projektu ve spolupráci se základními školami v Praze a s mateřskými školami taky. Tam máme také adaptační aktivity pro děti z mateřských škol. A vlastně připravujeme a chtěli bychom to od příštího školního roku i vlastně šířit mezi další pedagogy prostřednictvím
tým seminářů. Takže i na tohle téma se hodně zaměřujeme, protože samozřejmě, jak jsem říkala, to je klíčové, protože teprve, když se dítě cítí dobře, tak se bude učit rádo česky a bude se rádo zapojovat do kolektivu a do běžné výuky, protože bez toho to teda fakt nejde. To je pravda. Vy jste se právě zmínila o jazykové diagnostice. Vím, že to je hodně důležitý, aby se mohlo dítě adaptovat a začlenit do výuky a do české společnosti celkově, obecně. Já sama nejsem rodilý mluvčí a vím, prošla jsem si tím, že jsem osvojovala českou gramatiku, mluvnici, a vím, že jako je strašně těžký dosáhnout nějakou úroveň jazykové kompetence. Takže jsem se chtěla zeptat, jak pomáháte školám s jazykovou diagnostikou žáků s odlišným mateřským jazykem? Jakým způsobem nabízíte vaše služby? Jakým pomáháte? My jsme v jednom projektu, který už skončil před 3 lety, vlastně vytvořili jazykovou diagnostiku ve spolupráci zase se školami, kde jsme ale i kromě jazykové diagnostiky pilotovali právě jazykovou přípravu. Jak můžeme na škole zorganizovat kurz češtiny, jak vlastně zjišťovat právě, co ty děti potřebují a postupně je třeba kromě výuky češtiny zase vracet do běžné výuky. Jo, zkoušeli jsme zkrátka ten mechanismus, který vidíme v zahraničí, kde to funguje už mnohem lépe a ta jazyková příprava je propracovaná, takže my to máme vlastně takový komplexní balíček pro školy, kde máme jak jazykovou diagnostiku vytvořenou, je to na portálu Inkluzivní škola v sekci čeština, výuka češtiny jako druhého jazyka, ale zároveň k tomu máme i kurikulum češtiny jako druhého jazyka, které je na to navázané. A už neděláme vyloženě přímo diagnostiku dětí, protože na to bychom neměli absolutně kapacity, protože to by se na nás mohlo obracet taky tisíce dětí z pražských škol. Ale my vlastně fungujeme tak, že to, co se naučíme my sami v rámci třeba nějakých pilotních projektů, tak pak šíříme a sdílíme mezi pedagogy a učíme je to, aby to mohli dělat oni sami, protože to je samozřejmě mnohem efektivnější. Takže jednak máme tu jazykovou diagnostiku na webu, ale zároveň máme i semináře vyloženě, jak zjistit úroveň a cíle ve výuce češtiny jako druhého jazyka, a ten máme jak online, tak i živě. Takže to je rozhodně něco, v čem školám pomáháme. A pokud ta otázka směřovala i k tomu, jakou podporu a jak dlouho vlastně ty děti v té češtině jako druhém jazyce potřebují, tak k tomu bych dodala takovou teorii, kterou kdo nás zná, tak už ví, že ji říkáme všude možně, takzvanou teorii ledovce Jima Kamince. A ten vlastně hovoří o tom, že jedna věc je, že se děti nebo kdokoliv, kdo se učí druhý jazyk, to znamená ne cizí jazyk, jako se učíme angličtinu pro zábavu, aby jsme se mohli jet vykoupat k moři a tam si objednat v restauraci. To je vyloženě výuka cizího jazyka, to znamená komunikace v rámci běžných situací, kterým můžeme čelit a všichni víme, o co jde. Když se mi porouchá auto, tak se prostě domluvím s někým, co a jak. I když nebudu třeba znát všechny součástky, tak prostě ukážu a domluvím se. Ovšem, ve škole je potřeba vlastně rozumět spoustě speciálních oborů a termínů. I na základní škole máme biologii, máme zeměpis, máme chemii, máme dějiny, máme občanku, prostě spoustu vlastně speciálních oborů, které mají speciální slovní zásobu a akademické výrazy. Takže ten komunikační jazyk, o kterém jsem mluvila na začátku, který se často učíme vyloženě, když se učíme cizí jazyk, tak ten se v tom prostředí cizojazyčném, to znamená v našem případě v české škole, žáci, kteří česky nemluví, tak díky tomu kontaktu denodennímu s tím jazykem se ho naučí vlastně od 5 roku do 3 let komunikovat, vyloženě domluvit se.
Ale ten akademický jazyk, který je právě ten speciální, ale vlastně mu děti čelí už v první třídě základní školy, tak ten se učí až 10 let. Nejčastěji průměrně 5 až 7, ale ve chvíli, kdy to dítě třeba nemá moc nadání na jazyk, nebo není příliš podporováno, nebo má hodně odlišný mateřský jazyk, jako třeba vietnamština, mongolština, čínština, to jsou tak velmi odlišné jazyky od češtiny, že těm dětem to může trvat opravdu takhle dlouho. A my máme srovnání i z toho ročního kurzu, kde jsou to vlastně mladí lidé 15+, a oni se tam rok učí intenzivně česky. Opravdu mají speciální učebnice, opravdu zkušené lektorky je učí češtinu jako druhý jazyk. A my víme bezpečně, že odchází z úrovní někteří pouze A1, to znamená opravdu tou bazální komunikační. A to se bavíme hlavně o žácích třeba, kteří přišli úplně s nulovou znalostí a jsou třeba z Vietnamu. Oni se prostě nejsou schopni naučit víc ten jazyk aktivně. Oni třeba pasivně rozumí, pasivně třeba zvládají i vyšší úroveň, ale aktivně skutečně hodně málo, možná někteří A2, ale můžeme mít i opravdu, i někteří mají skutečně jenom tu hodně základní komunikační úroveň a to opravdu studují rok. Ale samozřejmě jsou tam pak třeba slovanští studenti třeba z Ukrajiny a ty můžou klidně mít B1. To znamená, ta vlastně úroveň se velmi rychle liší, ta osvojená úroveň té češtiny. Ale přesto vlastně, když pak jdou na střední školu tihle naši studenti, tak bohužel velmi často hned v prváku končí. Protože prostě škola nepodpoří dostatečně a oni, i když rok studovali češtinu, tak samozřejmě těm obsahům těch předmětů na střední škole nerozumí, to je jasné. A když nemají podporu v jazyce a i podporu třeba v doučování, což v střední školy stále nedělají, tak často třeba jako základní školy, že by se o ty svoje studenty, že by o ně pečovali. Oni říkají, to je dobrovolný, tady můžeš být a nemusíš, je to na tobě, což samozřejmě možná je dobrý přístup k zodpovědnosti, ale rozhodně někteří studenti tu podporu prostě potřebují objektivně. Oni to nemůžou zvládnout, je to pro ně prostě moc náročné. Takže ta podpora je zkrátka potřeba hodně dlouho a ze začátku hodně intenzivně. Stupeň osvojování jazyka vlastně se hodně liší a pravděpodobně záleží na nadání jednotlivého dítěte. A v tom smyslu jsem se chtěla zeptat, jak učitelé, pedagogové ve škole hodnotí ty děti, ty žáky s odlišným mateřským jazykem. Jestli s tím mají potíže, jak přistupují k tomu? Mm-hmm. Máte nějaký přehled? Aha, no, my jsme třeba teďko dělali takovou panelovou diskuzi k propadání v prvních třídách, kde jsme zjistili, že vlastně je hodně dětí cizinců, který propadnou v první třídě. Takže to hodnocení už v první třídě je někdy hodně, hodně negativní. A samozřejmě tohle, ten trend některé školy vlastně jako mají ve všech ročnících. Takže s propadáním a neúspěšností dětí a se špatnými známkami se bohužel setkáváme. Ale zároveň je spousta progresivních učitelů, který ví, že nemůžou prostě hodnotit tyhle děti ve srovnání s ostatními, že nemůžou po nich chtít veškeré obsahy, že vlastně musí měnit cíle a hodnotit ty děti podle toho, co jsou schopné zvládnout s ohledem na úroveň. Takže ty zkušenosti jsou různé. Ale doporučujeme rozhodně se zamyslet nad tím. A my třeba na našich seminářích, které máme pro učitele k metodám, jak učit děti, začínáme vždycky zážitkem, aby si to ti učitelé zažili. Stejně jak jsem to doporučovala u těch tříd, tak i učitelé potřebují mít tu zkušenost, že ne všichni ji mají. Málo učitelů se vzdělávalo někde v cizině. To je minimum. To znamená, že oni nemají ten zážitek. Oni mají třeba zážitek, když se s někým nedomluví. Ale nemají zážitek, když se nedomluvím a musím sedět ve třídě a musím se něco učit a pak musím něco o tom říct. Tak ten zážitek zprostředkováváme a pak na základě toho se bavíme o tom,
jak redukovat obsah, že vlastně je to nutné, že vlastně nemůžeme dětem dát přečíst celou učebnici 3 stránky a udělej si z toho výpisky. To teda opravdu nefunguje, protože ty děti 90% z toho klidně nerozumí. Takže je potřeba vybírat to důležité, zaměřovat se na to, co je užitečné, zaměřovat se na to, co opravdu v tuhle chvíli v rámci té úrovně, jakou jazykově mají, jsou schopni zvládnout, v čem se můžou posunout. A opravdu je nehodnotit za to, co bychom hodnotili celou třídu, ale hodnotit je za jejich pokrok. Hmm. A ještě bych tomu klidně dodala to, že to je opřené o legislativu. To není jenom dobrá praxe některých výjimečných učitelů, ale legislativa tohle říká, že je to nutnost. Jo, je to vlastně už ve vyhlášce 48, paragraf vám teďko přesně neřeknu, asi je to 14 nebo něco takového, to je jedno. Zkrátka hodnocení žáků a je tam přímo i žáků s cizí státní příslušností, se při hodnocení přihlíží k jejich úrovni osvojení vyučovacího jazyka, a to znamená, že jsou hodnoceni právě za ten svůj výkon, kterého jsou schopni. A u žáků s odlišným mateřským jazykem je to vlastně další paragraf, který říká, že jakékoliv objektivní souvislosti, které brání žákům ve výkonu 100%, jsou považovány za něco, co vlastně musí učitel brát v úvahu, když hodnotí. Takže ten nástroj na to hodnotit toho žáka v rámci jeho pokroku tady je, jenom není využívaný dostatečně. Takže když vycházíme z praxe, já bych se chtěla zeptat, na co si dát pozor a na co klást důraz ti učitelé ve škole, při výuce. Tak pozor si je potřeba, když tam mám dítě, které se teprve učí jazyk, nebo třeba úplně s ním začíná, tak základní je dávat si pozor, abych jenom nemluvil, aby se všechno neodehrávalo jenom ve slovech anebo v textech, ale vlastně, abych hodně byl názorný, abych si předem řekl, my říkáme všímavost k jazyku. Vlastně učíme učitele všímat si toho, jaký jazyk používají, a vlastně přemýšlet nad tím, co z toho jazyka bude pro tyhle žáky vlastně nesrozumitelné. A naopak, co třeba pro ten daný proto dané téma je to klíčové, co si musí odnést a na co vlastně budu klát důraz a za co třeba je právě pak budu hodnotit. Takže vlastně je to o tom, že si vyberu klíčová slova, klíčové fráze, v podstatě tak, jak když učím jazyk, a tak každý učitel se stává vlastně jazykářem tak trošku, když tam má tyhle děti. A pozor, je důležité říct, že ono se to hodí úplně všem. To znamená, názornost je důležitá pro všechny žáky, používání obrázků, schémat, nějakých postupných kroků, které jsou jasně vizualizované. Když chceme, aby děti dělali nějaký úkol, tak uděláme pravidlo prvního kroku, to znamená, vždycky tam máme nějaký příklad, snažíme se instrukce dávat jasné, stručné, srozumitelné, ověřovat porozumění, a vlastně klíč je opravdu přemýšlet nad tím, že jazyk je prostředek k tomu učení, ale ty děti k tomu potřebují podpořit. To znamená, vytipuju si klíčová slova, k ním třeba najdu obrázky, které pomůžou k tomu porozumění. A ve chvíli, kdy vím, že nemůžu dítě zapojit do činnosti s celou třídou, protože někdy to skutečně nejde, když fakt je to začátečník a my máme dějepis a skutečně se bavíme o souvislostech, tak to ty děti samozřejmě nejsou schopné pochytit. Tak pak je fajn vlastně někde je nechat pracovat třeba hodně s jednoduchým textem, hledat v něm klíčové informace s podporou, to znamená, že se slovní zásobou. Pokud má škola asistenta pedagoga, tak je to skvělý vlastně podpůrný nástroj, protože může právě v tuhle chvíli třeba pomoct vytvořit nějaké materiály. Nebo si je najít na inkluzivní škole, tam je spousta už výukových materiálů k dispozici. Takže tohle jsou všechno takové základní věci, které samozřejmě šikovní učitelé nebo asistenti pedagoga už dávno využívají, a u těchto dětí je potřeba je využívat ještě víc, protože oni se jinak opravdu nejsou schopni zapojit, ale zároveň jim prostě zbytečně utíká ten čas v té škole a oni jsou tam prostě jako zbytečně vlastně, když se ta výuka jim nepřizpůsobí. Takže učitelé si můžou najít různé typy na inkluzivní škole, inkluzivniškola.cz, a zároveň jsem se chtěla zeptat, pokud vy máte i nějaké pomůcky v tištěné podobě, jestli se to dá nějak získat, zakoupit,
Jaký máte? My máme pomůcky? Třeba učebnici, vydali jsme právě z toho ročního kurzu, o kterém jsem mluvila už, tak jsme na základě těch zkušeností z výuky tam vydali učebnici levou zadní a pracovní sešit. Ta se dá koupit u nás na stránkách Meta nebo právě Inkluzivní škola. A ta je určená pro druhý stupeň, ale máme zkušenosti od učitelů, že i na prvním stupni od čtvrté třídy už funguje. Je to vlastně unikátní učebnice, protože žádná taková tady není pro druhý stupeň a pro středoškoláky. Takže ta je vlastně, protože jsou hodně, je třeba učebnice Domino pro vlastně děti z první a druhé třídy, to znamená maličké děti, ta je skvělá, ta funguje výborně, ale pro osmáka moc ne, takže rozhodně tam doporučujeme vlastně koupit si levou zadní. A pak máme metodiky různé, ale ty jsou většinou zdarma. Pro pedagogy? Pro pedagogy. Vydali jsme právě třeba, jak učit češtinu jako druhý jazyk, takovou metodiku, jak začínat s češtinou, jaké aktivity, jaké materiály. Tak to je ke stažení na našich stránkách. Stejně tak metodika pro mateřské školy, ta je k zakoupení. Máme spoustu tištěných materiálů, ale většinou je buď dáváme na seminářích, anebo teda, nebo doporučujeme si je stahovat, protože těch tištěných už máme poměrně málo. Máte nějaké volnočasové aktivity pro žáky s odlišným mateřským jazykem? A pomáhá jim to podle vás v procesu adaptace a začleňování po jazykové a sociokulturní stránce? Nabízíte nějaké aktivity? Určitě. Pro rodiny, pro celé rodiny žáků s odlišným mateřským jazykem. Máme vlastně několik takových typů aktivit. Jednak vlastně v projektu Naše čtvrť, který děláme ve spolupráci s Prahou 3 a s Prahou 7, tak tam děláme přesně volnočasové aktivity. Jejich cílem je vlastně právě zapojení, začlenění dětí jak do komunity kolem školy, tak do vlastně, jakoby, jak to říct, podpoře, jsou náležitosti s místem, kde bydlí, ale nejsou to výhradně aktivity pro děti z OMJ. My vlastně tady ten cílem těchto aktivit je naopak dělat třeba výpravy, my děláme výpravy po Žižkově nebo po Praze 7, takové půldenní aktivity, kde ale se snažíme, aby tam byly jak děti s odlišným mateřským jazykem, tak děti z majority, to znamená české děti. A aby tam právě došlo k tomu, k té interakci, vlastně navazování těch přátelských vztahů a tak dál. Máme různé tvořivé dílny zase, nebo teďko ve spolupráci s knihovnami rozjíždíme tvořivé čtení, ale naším cílem je, aby to nebylo jenom pro děti s odlišným mateřským jazykem, ale opravdu pro všechny děti, které jsou v té komunitě a přirozeně se tam tyhle děti začleňovaly. Protože vyloženě podporu těch dětí s odlišným mateřským jazykem máme například volnočasový klub páteční pro rodiče a děti, ale ten je zase jenom pro děti s odlišným mateřským jazykem, protože tam se oni učí česky. Ale ty volnočasové aktivity se snažíme dělat spíš takhle jako začleňovací. Učí se česky i ty rodiče? Ano, v tom klubu, my jsme si mysleli, že ty rodiče budou mít jenom konverzační klub a budou u kávy si sedět, ale oni tam hrozně se chtějí učit česky, takže prostě biflujou a dělají doplňovačky, je to hrozně legrační, že prostě jsou strašně motivovaní se učit česky, tak to nás samozřejmě těší, ale nečekali jsme to, takže jsme na to chtěli mít jenom takového lektora, který s nima bude jen tak konverzovat a teď tam sedí s učebnicí a makají, takže to je hodně srandovní. Ale no, takže tohle jsou volnočasové aktivity a já bych k tomu dodala, že je to moc důležité obecně vlastně zapojovat děti do aktivně tráveného volného času se spolužáky, s dětmi prostě českými. Protože to je nejpřirozenější způsob, jak jednak navážou přátelství, kontakty, ale zároveň se tam prostě přirozeně učí češtinu v tom kontextu, tu komunikační. A rozhodně se těm samozřejmě vybijou a dělají něco, co je baví a to je jako pro ten jejich dobrý pocit nejlepší. Takže rozhodně to, co určitě doporučujeme školám, je motivovat rodiče k tomu, aby přihlašovali děti do volnočasových aktivit, do kroužků. A samozřejmě pak je důležité v těch kroužcích pamatovat na to, že ty děti se teprve učí češtinu a že potřebují v tom podpořit. Děkuji, že jste s námi sdílela vaše zkušenosti.
My se spolu určitě ještě uvidíme a budeme si v dalším díle našeho podcastu povídat o podporných pozicích dvojazyčného asistenta pedagoga, učitele češtiny jako druhého jazyka a koordinátora výuky žáků s odlišným mateřským jazykem. Od mikrofonu se loučí Rumjana Gjurgijeva. Naslyšenou. Já děkuji za pozvání a nashledanou. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.